Oh, Miku, zdraví vás, pak týklad, dalšího videa a tohle z toho video je možná malinko i nostalgický, dá se říct, jelikož tu máme video ze hry Minecraft. Ano, opravdu je to video ze hry Minecraft. Říkal jsem že by možná mohlo být docela fajn, kdybychom si zkusili, ať už na pár dílů nebo jeden díl prostě a jednoduše třeba i ukázat, co se děje, nebo prostě založit. Založíme si tady nový svět, zkusíme se nový svět a pokud se vám ta série nebo pokud se vám ta videa ze hry Minecraft budou líbit, tak bych chtěl určitě v tom pokraču a pokud ne, tak není problém natočit prostě dvě, tři videa a konec, ale každopádně chtěl bych určitě zkusit znova natočit Minecraft, jelikož jsme to opravdu hrozně moc dlouho na našem kanále ne neměli a měli jsme to možná na v nějakém streamu, kde jsme zkoušeli nějaký uh, minihry nebo tak něco, ale opravdu hrozně dlouho jsme to neměli jako sérii nebo jako normální let's play videa. Co znamená, dáme si single pro... Mám tady nějaký, mám tady nějaký světy, na ty samozřejmě koukat nebude, dáme si nový svět A pomenujeme si to Pomenujeme si to GK.cz, jako Gamekeepers.cz, dáme si, samozřejmě si dáme uh, Generátor, no prostě sít, sít se to jmenuje, přesně tak Dáme si sít, uh, Mikey to xx X, <laughs> jako xxx A budu s Já Vím, co to samozřejmě znamená, ale nevím pořád, jestli si ji mám dávat nebo ne. Uh, já bych řekl, že bychom si ji mohli dát, Hele, dáme si ji a zkusíme to. Třeba se tam opravdu objeví něco užitečného, třeba taky ne. Dáme si dan a dáme create new world. Já se na to mega moc vědavej, protože Minecraft jako takovej jsem teďkom poslední dobou si zkoušel, jako co je tam novýho, nějaký nový svět, uh, jak se tam vlastně pořád, jak tam fungují třeba i ty Restone věci a tak dále a tak dále. Ale uh, nehrál s. A, ah, koně, máme tady koně, to je hodně najs, nice, to je hodně dobrý. Ale opravdu hrozně moc dlouho jsem. Uh, neskoušel si prostě založit od začátku nový svět a hrát ho a prostě dohrát ho teoreticky. Takže jdeme na to, máme tady bonus čestu, máme tady, jo, kdybyste se náhodou ptali, toto to není o tom, že bychom si, že bychom si věci nebo tak něco. Mám tady cheating mode false, co znamená, že nebude tam a to je vlastně všechno. Mám jediný, co s tím můžu dělat, tak to je to, že se podívám například, jak se vytváří crafting table, nemůžu se ho givnout nic, můžu se tady podívat, jak se vytváří postel a tak dále. Kdybych náhodou zapomněl na nějaký craftící věci, jak se dělají a takhle, tak to je jediný, k čemu tady tahle ta věc je. K ničemu jinému to tady nebude, nebudu se žádný věci givovat a tak dále. Takže jo, tohle si tady můžeme pozbírat, můžeme tady proklikat všechno, tak to máme, to máme Dobře, tak tady si dáme tyhle ty věci, to si dáme sem, to si dáme sem, to si dáme sem, to si, to si dáme sem, je už upečená, ne, to je syrová, OK, dobře, tak jo, uh, vezmeme si tu čestku. Jo, takhle mi to občas blbne, no, to je skvělý. Občas mi blbne to, že to prostě jenom problikne, ale nevezme se prostě na věc, nevezme se. Nevím, proč se to dělá, nevím, proč se to děje, nechci toho z úplně zranit, tak. Uh, nevím, proč se to děje, ale bohužel se to děje. Nemám tušení, proč, prostě občas se to takhle buguje. Uh, nebudeme tady zatím zabíjet ty zvířata, přijde mi to zatím malinko zbytečný, uh, jelikož uh, ani nebudeme mít třeba barák tady někde blízko, tak tady podíváme. Máme, máme, máme zapnutou obtížnost, dobrý. Um, co bychom to, tak jenom ještě jsem, co jsem chtěl říct teda na začátek, tak to je to, že tady mám pár módů, jediný co tady mám, tak to je uh, just enough items, to jste právě viděli na to kraftění, forge samozřejmě to je k tomu, k tomu modům, a Tree kapitátor, to je jediný co tady mám, co, na co se teda aspoň teďka vzpomínám, nic, žádné jiné mody tady nemám, teďka nechápu, proč mi to nespadlo, jak říkám, prostě občas mi blbne to, že to takhle, že to takhle že nespadne a nebo možná, počkat, možná to bylo tím, já nevím teď, jak to funguje, vůbec nevím, jak jak to funguje, prostě jednou, že Přesně takhle by měl spadnout celý strom a ne, že se to takhle bude bugovat. Vezmeme si tady ty saplingy, ty budeme samozřejmě potřebovat na, uh, na to, abychom potom, když tak udělali nějakou mini farmičku, nebo jak to říct, prostě nějaký takovýhle základní věci, to samozřejmě budeme potřebovat. Zničili jsme se právě sekeru? Ne, aha, nevím, proč jsem ji vyhodil. OK, dobře. Uh, máme tady roklinu, což je nice, to je hodně dobrý, protože tam je železo, Vidím koul, hele, tak to je dobrý, tak to je dobrý, tak tam se rovnou hnedka půjdeme asi, protože lezo, železo, ku příkladu Ale půjdeme si samozřejmě i pro tu, pro ten koul, protože ten je taky samozřejmě potřeba Tak, ovce nevidím nikde, ale tamhle si vezmem cukrovou třtinu, protože to je taky samozřejmě potřeba e, Možná se ptáte, jak jsem udělal to, že to mám malinko jiný, je to kvůli tomu, že tady mám ještě texture pack, protože Je to v podstatě, není to nic, že by to měnilo úplně nějak extra ten, tu, ten zlet. Je to jenom to, že vlastně vám to klidně můžu ukázat, že tady mám Resoul a tady mám Faithful. Je to jediný, co, co to udělá, tak to je to, že to vlastně nebude, uh, nebude to, já nevím teď, kolik je ten základní, jestli 16x16, ale bude to 32x32, nebo v obráceně. Teď nevím přesně, jak to je, ale prostě jednoduše, nevím, proč jsem si dělal další opracovaný dřevo. Uh, prostě jednoduše, že to takhle, uh, že to mám takhle právě k tomu, abychom, uh, abychom uh, aby, aby, to bylo prostě hezčí, aby to bylo prostě hezčí, není to to, že to nějak extra mění prostě ten vzhled toho Minecraftu, jako není to o tom, že bych sem nebyl spokojený s tím základním vzhledem, ale to, to, se mi prostě jednoduše líbí víc než ten základní vzhled, takže proto to tady mám. A teď bude docela sranda, když mě schodí nějaký kostlovec, protože o to bych úplně nestál. Sice jsme to docela blízko spawnů, ale stále prostě není to to, o co bych stál. Aspoň tady nakopeme další kameny, když tady budeme takhle procházet, protože ty samozřejmě taky potřebujeme na začátek. Potřebujeme ještě ty ovce sehnat, anebo zabít několik pavouků, abychom si mohli udělat vlnu. To jsou věci, které docela jsou podstatné. Hele, tak tady bychom mohli skočit takhle sem. Abychom se tolik nezranili, tak paráda. Uh, jsou tady nějaké, hele víte co, já se radši vyrobím základní meč. Respektive ne základní meč, ale uh, ten kamenný meč. Tak, jedničku, dám se ho na jedničku, aby to bylo, uh, abychom opravdu měli postaráno o to, že nás jen tak někdo nezabije, ale že s námi budou mít problém, <laughs> když nás potkají, budou nás chtít zabít. Tak, a teď kon. Uh, tady si vezmu tyhle ty věci, teda. Tady si vezmu železo. A já se podívám sem. Je dobrý, že tady je tenhle stan, ta druhá ruka, protože vy vlastně nemusíte pokládat absolutně nic na zem A tohle to vlastně můžete mít jenom takhle v ruce, což je nice, což je dobrý vlastně v tom, že uh, My nemusíme vlastně to pokládat na zem, jak říkám, ale můžeme to držet v ruce a i tak to bude svítit dost na to, abychom osvětlili v okolí Nebude to samozřejmě to, že se tam pak nebudou spawnovat ty zvířata, nebo ty moby, respektive prostě ty Koslivci a tak dále Ale bude to to, že vlastně potom uh, Aspoň něco uvidíme, nebo i vy něco uvidíte, já jako by respektive uvidím méně než vy, protože tady mám na sobě nasvěcení světla a všechno Takže já většinou, když natáčím, tak prostě vidím mnohem víc než vy vidíte, než vy vidíte na videu, protože uh, Právě z toho důvodu, že to mám nasvícený a hrozně mi to jako svítí do očí a pak nevidím vůbec nic Tak, tamhle další železo, proto si skočíme, tady si vezmu nějaký nějaký kameny, abychom se tam takhle rozkákali, protože železo se samozřejmě jako resp, jako užitě se hodí prostě, stoprocentně a rozhodně si vezmeme, co bude potřeba ale co teda, tak teďka přemýšlím, že jsem měl asi zabít ty prasata, protože teďka mám opravdu docela nouzivo jídlo, jelikož už jsem snědl obě ty ryby, co jsem měl a máme jenom už pak jenom tři jablka, což není úplně slavný a není to úplně dobrý tady byl ještě někde, jo, tamhle um, Což znamená, že my si budeme muset ještě vlíz nahoru a zabít ty prasata. Takže jo, takže tam si potom vlezeme, teď tady vykupeme to to tohle to železo a já se podívám ještě na konec té rokle, jestli tam náhodou není ještě nějaký, jestli tam náhodou třeba není ještě nějaký uhlí Popřípadně, na kolikáce jsme? 43, no tak to rozhodně nebudou diamanty. Ale železo by tam ještě nějaký mohlo být a něco jiného popřípadně taky, kromě teda creepera toho jsem úplně nepotřeboval potkat, tak já jdu zase pryč a najím se, abychom se vyhýlovali, protože máme opravdu hodně málo života. Tak jo, nebo půlku respektive, ale i tak to není úplně hodně. Tak, funguje tady, funguje tady to bránění nebo ne? Nefunguje, nefunguje tady pravý tlačítko. Při tý, při tý tý, jsem samozřejmě myslel. Tak, já teďko nevím úplně, já, já, si možná zvýším malinko brightness, protože... Jo, aha, dobře, tak nic, nezvýším a ale vypadá to, že tady nikdo není, ale nechce se mi tam úplně dozadu, protože Takhle ze za začátku není úplně jakoby chytrý líst do jeskyně, já nevím, jestli tam žádná nějaká jeskyně byla uh, Protože, jak říkám, vidím opravdu málo, hlavně v té tmě takže nevím, že tam nějaká jeskyně byla, ale rozhodně se tam radši teďko neplánuji podívat. Už jenom z toho důvodu, že by, jako bych, bych, úplně nerad umřel. Ne z hlediska levelů, těch máme zatím jenom tři, takže to jako opravdu není ten důvod, ale z hlediska toho, že máme nějaký aspoň základní věci a jakoby, přišli bychom o to. No, bál bych se o to, že bychom o to přišli, protože se kdyby tam potom náhodou byl nějaký, což uh, tam potom náhodou byl nějaký nechutný kostlivec, který by nás potom nenechal jít k tomu a vzít si to zpátky. Tak, máme 35 uhlí, což je docela v pohodě a je to docela hezký, takže tohle jsem užal vlastně té ruky, abychom se tam pořád neházeli pod sebe torčky, kromě, teda ne kromě, ale co jsem podělal, já jsem rozhodně nechtěl tam dávat kameny. Nedávejte pod sebe kameny z začátku, když je potřebujete. Uh, já si tam dám, dám si tam, dám si tam ten diorit teďka ten jeden, ten rozhodně nebudeme potřebovat toho, to taky ne, granit taky ne. A dám si tam dirt, protože ten toho máme prostě jakoby nekonečně mnoho a teď zatím ty kameny z začátku potřebujeme. Což znamená, ty si tam teď dávat nebudeme, ale tady si už můžeme vykopat schody, takže tady se nám už vrátí vlastně ta hlína, co jsme teď použili na to kopání pod sebe, nebo respektive na to dávání pod sebe. A teď se jdeme pro ty prasata, Protože bych byl docela rád, kdybychom, kdybychom měli nějaký to jídlo do začátku, tamhle, tamhle jich je hodně moc. Takže ne, možná není úplně chytrý, že tady takhle skáču, ale je to rychlejší, takže co už. Tak, kámo, cípneš? Můžeš? Děkuju. Tak, dobře. Uh, jedno, tak, další. No, nice, dobrý. To mi dalo tři dokonce masa, tak to je nice. O, oh, pojď sem, sem, kámo. Tak, rovnou si potom asi uděláme... Takhle kde kryty se hodí, protože to pak dáme na, na dvě rány. Nevím, proč se to tak zasekává občas, nevím, proč to tak občas laguje. Je to docela zvláštní, jelikož jsem si ještě nastavoval to, abych tam měl víc ramek přístupných v tom Minecraftu, mám tam 12 GB. Takže nechápu, proč to se to takhle zasekává občas. No, každopádně, my si tady dáme tohleto, uh, uděláme si pec a v té peci si osmažíme to jo, to jsem přesně chtěl. Uh, v té peci si osmažíme to maso, nebo respektive upečeme to maso. Osmažíme není úplně správný termín použití. A uh, takže takhle, teď zatím můžeme být nějakou chvilku prostě Enuše bez, bez prostě tří kousků toho hladu, protože teď to zatím nepotřebujeme. Ale potom to samozřejmě bude potřeba. My nevím, jak přicháme první noc, protože je to docela, je to docela, jakoby, Špatný v tom, že nemáme tu, jak se to jmenuje, tu. Ty, ve, ty ovce, no, ovce, vlna, jo, vlnu, že nemáme. Takže to je docela horší, ale s tím si nějak vypořádáme, jako to zase takový problém nebude. A tady dokonce máme i krávy, což je docela fajn, jelikož ty krávy taky samozřejmě potřeba, protože ty nám dávají dokonce i tu kůži, což samozřejmě budeme potřebovat například pro Enchant Table, samozřejmě i na třeba item item framey a tak dále a tak dále. Co znamená, ty kovce jsou, oh, kovce ty vole. Chci říct ovce a krávy a řeknu kovce, dobrý no. Uh, krávy jsou taky samozřejmě potřeba a všechno to toho z toho ostatní taky tak. Uh, já si tady vlezu tady na vyhlídku, podívám se co tady máme, ale tamhle máme sněžný biome, tady máme to černý, to nepotřebujeme, tamhle to vypadá jak poušť, možná to je jenom pláž, ale je tam písek, což samozřejmě, co znamená, že tam půjdeme, protože Písek potřebujeme ať už jenom na, uh, jak se to jmenuje, na No, víte, co myslím? Uh, nevíte, co myslím, protože já sám nevím, co jsem chtěl říct. Jo, na... No, prostě sklo. Sk na sklo potřebujeme samozřejmě písek. A samozřejmě teď potřebujeme na... Sandstone. Protože ten je hrozně krásný. Tak. Máme pár už základních uh, tady těch mas, což znamená, že to je rozhodně fajn, jelikož už se můžeme pořádně najíst a nemusíme tady trpět hlady. Tady si dáme ty další um, a teď kon vlastně počkáme jenom na to, až se to dodělá. Já tady vezmu to uhlí zpátky, až se dodělá jenom z těch pár kousků. Uh, zatím se tady prozdídnu, jestli tady náhodou nejsou ještě nějaký prasata. Vypadá to, že tady, tady jako blízko mě ne, ale co se teda můžeme podívat ještě, hele tady jsou další tři prasata, čtyři dokonce, což je fajn, což je fajn, protože budeme mít hodně masa, teďko máme už skoro stack s tím, i s tím, co je samozřejmě v té truhle, teda ne truhle, ale peci samozřejmě, a což je rozhodně fajn, není tady náhodou uhlí, nebo tak, ne, není dobrý, uh, nebo není to dobrý, protože jsme přišli o uhlí, ale Teďkon se Stmíva, což je špatný pro nás, protože my teďkon uh, nemáme postel, nemáme ani v podstatě základní vybavení na to, abychom se mohli úplně tak nějak bránit což znamená, že to je pro nás velký problém uh, Jediné, co my můžeme teďkon udělat, teď tam se tady vypeče další maso, tak taky prostě zdrhat a to jako se bojím, že prostě my tady to je fakt jako jediný co, taky prostě problém v tom, že my nemáme tu postel, jako kdybychom měli postel, tak se zakupu podzem a prostě přečkáme noc úplně v pohodě. Nebudeme tady brát ani ty prasata, ale teď prostě nemáme ani to a to je ten asi největší problém teď pro nás, protože my tady jako bojím se toho, že prostě nepřežijeme první noc. Což je docela problém, co se nepovídat. Jako můžu prostě si zapnout čít a dát to na den, ale to se mi opravdu nechce, takže ne, ne nechce kvůli tomu, ne tomu, že bych byl línej, ale kvůli tomu, že uh, se mi nechce čítovat, takže, takže tak. Ale tady máme další prasata ale mě se ji úplně nechce zabíjet. Jelikož se tady můžou objevovat nějaký mobové, ale vypadá to zatím teda že ne. Ale tak si je zabijeme. Tak, dobrý. Jakože masa máme teď docela dost, co si budeme povídat. Masa máme teď už tři čtvrtě staku, což je docela, docela poměrně hodně na to, že jsme teď začali. Což je fajn, jako rozhodně je to lepší než, než nemít nic, takže jako já si nestěžuju. Ale stěžuju si na to, že nemáme tu postel, což mě opravdu štve, ale opravdu tady nevidím žádný ovce, což mě taky hodně štve, protože jako zároveň je to potřeba, že jo. Takže tady se si takhle si máme ještě pár prasat. Pokusíme se nějak přečkat tu noc, jako uh, rozhodně, ale nevím vůbec jak a kde a proč a to. Bylo tam uhlí, vím o tom, ale nechce se mi úplně zastavovat teďka už. Když tady můžeme vlastně, protože tady jsou ty krávy. <laughs> a to není problém, jakoby uh, ještě na další meč máme hodně, což znamená, že jakoby nemusíme šetřit s tím mečem, což jakoby jsem ani neměl v plánu, ale nemusíme šetřit, což je fajn, tam vidím zombíky, tam vidím creepera, takže jdeme pryč. Jakoby jo, nechce se mu úplně tady ještě fightit, protože jak říkám, nemáme ani pomalu jako základní vybavení, opravdu. A jestli jo, tak opravdu hodně základní a ten měsíc je to tamhle, což znamená, že ještě docela jako poměrně hodně, hodně málo jakoby nebo hodně, hodně ještě zbývá z té noci, takhle spíš, takhle jsem to chtěl říct. Tak, tady se vezmeme další prsata, respektive další maso, dobrý, že jsme se jakoby spawnuli tady, ale radši bych byl za tu postel, teda bych úplnou, úplnou pravdu řekl, protože to mi přijde docela jako, oh shit, kámo, kostlivec, přesně o tom jsem předtím mluvil, tady jsou další pavouci, to je fakt super, kámo, tady je další pavouk, no, tak to není úplně dobrý co si budem povídat a nalhávat, tohle to není úplně slavný a není to úplně skvělý a není to úplně dobrý, protože tam vidím dalšího zombíka. Pavouci za náma nejdou, takže to můžu by takhle přeplavat, což je fajn. Ale tam vidím creepera, ten zombie jde po nás, je to ten vesničan, což znamená, že... Zkusíme ho, hele jo, zkusíme ho, jakoby... On nám zase potom třeba může dát něco dobrýho, i když nevím co, to je to masa. A může nám, mohlo nám dát třeba brambory, a ta vesnice! Oh kámo, tak tam musíme jít. Tam musíme jít. Neříkám, že tam bude postel, to ne, ale rozhodně tam bude minimálně nějaký aspoň základní věci. Což je rozhodně fajn, jako je to rozhodně lepší, než co jsme měli do teďka, tady jsou dva kostlivce, takže já si takhle obskáču. A my můžeme vlastně v té vesnici, pokud tam bude, ty kdyby tam byl kovář, tak by to bylo úplně ideální, to by bylo úplně ideální a úplně skvělý, ale bojím se, že Bojím se, že to tak nebude, že to bude taková ta menší vesnice, která bude fakt úplně ta minimální a základní. Ha, hmm, to, to, mě hrozně baví, ty vesnice. A tady, nice, máme tady dokonce i tohle sto, tak to je, to je hodně velký lak, jako teď jsme, teďka jsme měli štěstí jak blázen. Ono, oh, tak tohle, hej, tak tohle sto, ještě tři obsidiany, jakože tohle sto, to, to chceš, tvé, tohle sto je fakt skvělý. To jsme měli štěstí jako blázen teďka na tu vesnici. Tak, hele, co my teď provedeme? Můžeme si tady vzít nějaký ty základní suroviny, pak jim to zase samozřejmě zpátky, ale nechce se mi úplně do toho teďka, jelikož my si tady můžeme vypít tyhle ty věci, což znamená, my si tady můžeme vypít tyhle ty, vypít, jo, jo, vypít, uh, vypít tyhle věci, ta vesnice je docela jakoby velká poměrně, což znamená, že my se sem potom můžeme vrátit a uvidíme ji pořád, což znamená, že tady se vzniknou tyhle ty věci. Tady si jsem tohle z toho. Samozřejmě to, jak říkám, sadím zpátky, protože nechci je okrádat. Nemám, nemám to úplně rád, jakoby, že vy, vy, jako vzít jim to a pak to vysadit, to, pak to nevysadit. Je to trošku, jako, vidí, jako mi to přijde hloupé, jako i když je to prostě jenom hra, je to jenom Minecraft a tak dále, ale prostě mi to přijde jako, ah, mrkev, hodně nice. Ale i tak, jako bych jim to prostě radši vysadil, jako, jak, jak právě dělám, protože, jak říkám, je to rozhodně lepší. Ale já jim tady vysazuju špatný věci, i když tohle to tady vlastně nevadí, my ty mrkve, mrkve jako bych chci, protože potom můžeme najíst, tady mají fakt všechno, kámo. Uh, my s nima potom vlastně můžeme krmit prasata, když potom nějaký ještě potkáme a budeme si je brát, jakožto chovat, tím samozřejmě myslím, brambory jsou taky hodně dobrý, protože s těma můžeme, uh, s těma můžeme, uh, ty můžeme vypést a to je hodně dobrý zdroj jídla. A tady to vypadá, že to je ta vesnice, teda ta vesnice, já jsem chtěl tady potkat nebo vidět ten baráček s těma knihovnama, protože knihovny by se nám opravdu hodně hodily. A ať už s nima, jakoby, ať už z nich padne co chce, ale knihovny by se nám opravdu hodně hodily. A máme hodně mrkví, což znamená, že tohle to můžeme to, protože pak si můžeme vysadit. Můžeme je tady vysadit i ty bítroty, já jsem slyšel tady kostevce někde, ale vůbec nevím odkud jde a tady je, tady je tenhle ten hajzlík, co znamená, že Půjde za náma? Jde za náma, což znamená, pojď kámo. Já si tě, já se tě vychutnám. Dal jsem ti kryt, což je dobrý. A máme, kámo, je fakt libový to, že máme to a brnění, jako to nám fakt pomalo jak blázen, což znamená, a my si vlastně můžeme už udělat i tohle to brnění. Jakože další, což je ještě lepší, kámo. Co máme? Uh, my si můžeme udělat teďkon takhle a takhle což je hodně nice, protože teď jsme si pomohli jak blázen, teď už se nebojím za stolik jako předtím jít do nějakého toho fajtu, protože myslím, že teď jsme na tom hodně líp a můžeme si udělat Iron Match. Můžeme si udělat Iron Match. Rozhodně si radši udělám Iron Match než Iron Krumpáč z začátku, protože uh, když nemáme postel, tak je lepší fajti samozřejmě s tím Iron Matchem. I když teď na toho se půjdeme s tím kamenem, ale to se nedá dělat, bohužel. Teď jsem to bohužel zničil. To jakože tohle z ale tady si můžeme, jako je dobrý, kámo, nechceš už um, děkuju, ty vole, ten vydržel nějak hodně, a docela nám dal hodně, jako tři sedíčka není úplně málo, ale zase na jednu stranu je to lepší, lepší než to, ale tady to opravíme, tak, tady to opravíme, v pohodě, tady už to svítí, tady to taky svítí, Tady by mělo být už všechno OK, což je nice, Tak, ale tady se ještě podíváme. Jo, tady se ještě můžeme. A ovce. Tak to je hodně dobrý, ale tady si to vezmeme tady si to vezmeme tyhle ty věci. A to bude tak nějak, je důležité, že máme fakt jakože ty základní věci. Máme fakt ty hodně základní věci a tady si můžeme vzít už tu vlnu, což je hodně libový, protože tu potřebujeme jak blázen. Nově z nich padá i maso, to vím, to jsem ještě tak nějak postřehnul ale jako občas nějaký věci, které prostě tady jsou nový, fakt nemám tušení k čemu jsou jako. Takže kdybychom náhodou v tom opravdu pokračovali a kdybyste opravdu náhodou chtěli pokračování, tak mi to určitě napište do komentářů, já za to budu jedině rád, protože opravdu ta hra jako na té hře jsme začínali se synečkem v podstatě. Jako na, i na našich starých kanálech, natáčeli jsme, natáčeli jsme nějaký parkour mapy a tak dále a tak dále a na tom jsme v podstatě začínali, což znamená, že to je pro nás taková Uh, nebo aspoň pro mě jako opravdu dost velká nostalgie a vlastně to může být i nostalgie pro ty, kteří následují už takovou dobu, že si pamatujou to, že jsme natáčeli prostě jenom už je takhle Minecraft. Tak kam si dáme postel, ale toho, toho, ne, toho, toho nebudu vykopávat, to je trošičku to a já si ji dám sem. Vyspíme se, což je hodně dobrý, protože teď už máme v podstatě základní věci, máme to všechno udělané tak, jak si přejeme a to to můžeme zbořit, i když se teďko nespomneme tak, jak bychom měli, nebo co to melu. E, nespomneme se tady na tom místě potom, když jsme se to teďko zbořili, ale to není zase tak důležitý, ale to to si zahodím. A vezmu si tady to uhlí, protože to je samozřejmě přednější. Mm, to se si nemusím brát, ale vezmu si to, ale nevím místo, čeho to dám, takže si to asi nevezmu, protože tady máme už všechno, všechno potom potřebný. E, co tady ještě můžeme udělat? Vlastně už nic asi co? Tady už asi nic nebude. Jo, možná co, teda ještě tak, tak teď mě Nemůžu mluvit, tak mě teď napadí ty knihovny, ale já jsem nepotkal tu ten baráček, který by měl mít uh, ty knihovny v sobě. Což znamená, že my uh, se, jako ještě se tady podívám. Ale tohle tento není, oh shit. Tohle tento nebyl. Ten kovárna samozřejmě, jako bez pochyby to není, ale tady ten, tady ty to nejsou, to jsou ty malý. A tamhle další políčko, ano tam už nebudeme lézt. A to je asi všechno, ale tady si můžeme, ne, ne, ne každou na to, já už vlastně, už vlastně to, a, jak se to jmenuje, tohle tu vlnu už mám, postel už mám, což znamená, to je to hlavní. A my si už vlastně teď už můžeme jenom hledat příbytek, kde budeme bydlet, protože teď na vlastně nepřemýšlím, kam bychom mohli jít teoreticky. Já se moc omlouvám už dnes spět. Uh, je to z toho důvodu, že já jsem si nevšiml, že vlastně už jsem naplňal paměťovka a měl jsem ji plnou a už jsem mi neza nezapisoval nic. Co znamená, už to tady ukončíme z toho, z toho, z toho, z toho videa. Uh, já vám moc děkuji za sledování, doufám, že se vám to video líbilo. Jestli jo, tak rozhodně dejte like, napište mi do komentářů, jestli byste chtěli pokračování a jestli byste opravdu měli zájem o to, abych to natáčel, protože mě to hrozně přijde jako takový zároveň nostalgický a zároveň to máme docela dobře rozjetý. Co znamená, já se sám už to z toho videa doufám, doufám, že se vám líbilo a mějte se moc hezky. Adios. Mm.